No, tak v té generaci jsem ani nehrál tak na hrotu, jak spíš jako zleva, ale jako cítil jsem se dobře, docela se mi tam dobře hrálo, takže uvidíme. Já si myslím, že to je asi jedno, protože tady ten tým je fakt vyrovnaný a dobrý, takže mě je vlastně jedno, s kým bych tam třeba hrál nebo s kým zrovna hraju. Sleduju, píšu si tam s klukama, protože jsem tam byl 4 roky, takže tam určitě kamarády mám, takže občas si s nima napíšu a sleduju je. Já si myslím, že je furt stejná, že ono, ten tým se úplně zase tak moc neproměnil, takže nějaká kvalita tam určitě je, určitě nesmíme podcenit a doufám, že to zvládneme. Ne, protože já tam hodně z kluků, ti už tam třeba nejsou, takže žádný hecovačky zatím neproběhly, asi ani neproběhnou. Určitě s klukům, když se vyhraje, tak určitě nějaký jídlo nebo něco do kabiny dám, ale soudek asi ne, to bych jim neudělal. Chceme to zvládnout a zlomit nějakou tu, i si myslím, nějakou tu horší bilanci s nima. Nečitelně to určitě je, když jsme něco viděli z jejich přípravy, protože změnili vlastně trenéry oba dva. Ti zase tomu týmu dali nějakou novou krev, nějaké nové určitě poznatky a bude to těžké. Navíc, když ještě tam jsou naši bývalí hráči, ať už Tomáš Zajíc či Paťa Helebrant, ti taky budou mít nějakou zvýšenou motivaci. Musím si dát pozor vlastně na tu jejich útočnou sílu. Ten tam je ještě Škoda a další a další. Ano, sledoval jsem los, jediný los, teda ten tip, co mi vyšel, byla Slavia Vyškov. Ale já si myslím, že Bohemka doma, si myslím, že to je přijatelný soupeř. Všichni říkají, že dobře, že hrajeme doma. Ano, je to pravda, hrajeme doma. Měli bychom to potvrdit, tu výhodu domácího prostředí a Bohemku prostě porazit a postoupit. Thank you.